Máte pocit, že jediná správná ovládací periferie pro počítače, myš a klávesnice, případně gamepad na konzoli? V tom případě sledujte naše video, které vám dokáže, že k ovládání jsou někdy zapotřebí jen vlastní ruce. A v nich nic. Autoři M-Joysticku fanfaronsky vykřikují, že jejich hardwareová modifikace znamená smrt myši. Ale nebojte se, o kybernetického hlodavce přeci jen tak rychle nepřijdete. Ovládání pouhou gestikulací je umožněné díky malé kameře, která snímá obraz před monitorem, skrz software identifikuje ruce a přenáší jejich pohyb do hry nebo jakékoliv jiné aplikace. Pozor, nejde pouze o variaci na soňácké iToy. M-Joystick totiž snímá obraz nikoliv jako plochu, ale dopočítává i hloubku obrazu. Tím pádem například při akceleraci letadla skutečně můžete provést pohyb, jako byste tahali za páku ze předu dozadu a díky 3D technologii také nepotřebujete mít za zády homogenní plochu. Zkrátka, M-Joystick je dalším krůčkem ve směru spojení webové kamery, chytrého softwaru a ovládání jako Navi. Jenže bez výmoutu a nunčaku. Sice přitom vypadáte trochu jako mimové, ale hold, každá džíkovina má svoji daň.